Čau, vás zdravím u prvního komentovaného zápasu Counter-Strike SOS. Bohužel tady máme docela problémy s časem, takže jsme neměli možnost vám připravit takový by dřívější zápas. Každopádně teď, že jsme napojení ve hře, Extatus proti SUB, je to třetí kolo, hraje se Deňuk. A já jsem tady společně s Huihim, který samozřejmě bude vést tu hlavní část komentáře, protože já jsem jakoby 1.6 komentátor a tím pádem neznám všechny souvislosti, všechny pozice a podobné věci, takže to nechám hlavně na Huihim a budu se snažit jenom doplňovat. To já si myslím, že můžeme přejít do hry. Dobře. Esuba prohrála nože, začínají, teda Extatusy tedy vybrali stranu CT, za kterou nedávno ji začali a vedou již 3-0. Teď přichází první nákup Esuby, takže uvidíme, jestli jim ho podaří ukořistit nebo Extatus zvýší svůj náskok. Vypadá to na nějaký rašovaný horní, bohužel jsme dostali flash, takže nevidíme. Esuby se podařilo plantnout, ale zatím máme stále flash, tak nevíme. Já jsem si myslím, vypadá to, že no, vypadá to pro Extatus celkem pěkné kolo. Zatím nikdo neumřel a Esuba je ale poslední. Máme tady Hobse na pěkné pozici, ale skočil dolů do plantu a bohužel se mu nepovedlo zabít defuzera. Ale pokud se nepovedlo, tak to bylo eko, neviděl jsem žádné. Nebylo to eko, bylo to s nákupem, s AKčkama to bylo, vybíhali to, horní. To znamená tedy, že teďka půjdou do eka nebo do deka. A mně se zdálo, že tam jsem tam neviděl žádný zbraně, ale... Takže ne, tak to se omlouvám. Tak Esuba má tedy nákup až pátý kolo. Uvidíme, co vymyslí. A tady se přes žlutou venku vidíme, jestli ukořistí nějaký frak. A tady to už zahledl. Zahledl robotka, kterého v zápěti zabil. Esuba se tedy dostává do výhody 5 proti 4. Ale vypadá to, že Esuba ten zřejmě nepůjde. Jsou tam pouze dva. Hopsy venku, Aldrit na hlaváku. Já jenom zrušíme net graf. Dobře, omlouvám se. Tam nám to nesvítilo, my jsme si to vůbec nevšimli. Omlouváme se, ale už to máme správné. Takže venku sice padl robůtek, ale vidíme, že se ho snažil zastoupit Dialu, který bohužel také padl pod Adridovou vipo. Esuba tedy vypadá velmi nadějně ke svému zisku prvního kola. Stále tu máme pokryté krásně oba dva planty od Extatus. A vypadá to, že Esuba se rozhodla jít pod žebřík a vylas nahoru, kde se jim povedlo dokonce zabít borda za jednoho hráče Klocka. A v zápětí umírá také Lavor, tudíž Enda je 1-4. Vypadá to, že savena v motorech, když je plantle na horním. Uvidíme, jestli někoho zabije, nebo jestli ho budou hantit Esubáci. Já si myslím, že má docela dost peněz, takže možná bude zkoušet aspoň něco urvat. Každopádně se bude snažit jenom gun. Uvidíme, jestli Adrit míří pomalu na místo, kde Enda je. Uvidíme, jestli se po něm vyběhne. A z druhé strany bude Hobbs, takže to vypadá velmi zajímavě. Jestli Enda přežije, tak bude mít hodně štěstí zřejmě. Uvidíme si Hobbs ten teďka, si se ho všimne. Všiml si ho, ale nestihl zabít. Enda tedy savil zbraň pro Extatus, kteří teda dokoupí. Mají opět i vypoven, které hraje Jalu. A tak robůtek, omlouvám se. Víme co. Teď to vypadá, že Adrit se pokusí přes žlutou kořistit frak. Bohužel se mu nepovedlo vyskočit. Koukám, že to není o nic jiné než 1.6, protože tam se taky docela blbě skáče. Skáče se tam taky blbě, no. Ale Adrit se tam na podruhé dostal. Ale bohužel se mu nepodařilo zopakovat to, co v minulém kole. A Robutek mu vrátil frak. Robutek už Robutkovi asi zimně došlo, že to bude chodit častěji. Navíc mu někdo možná z týmu nahlásil, kde na ochozu. Tudíž zřejmě věděl. Jalu posílá Extatus do situace 5v3. S tím, že vybíhají rampu, kterou mají Esubáci dobitou, protože Extatus nikdo nekryl na blízko. Jestli půjdu dolů, tak Enda tady velice pěkně to kryje. Vidíme, se jim podaří alespoň plantnout.
Myslím si, že tohle bude chtít hodně, hodně dobré individuální práce, protože, no. protože jsou docela v nepříjemné situaci, jsou sevření z obou stran a všichni hráči Extatus už ví o prakticky o celé sobě. Ale Kloček ale teď je to situace 2v2, kdy Kloček, Visp a Pussyhead postupně urvali po jednom hráči. Tu Vyspa v situaci 1v2, kdy má pohyb 13 HP a Enda krásně teď dvěma fragy poslal Extatus do vedení 5-1. A už slyšíme Robutka, jak tam řve přes celou hernu. Stejně jako 1-6, Slováci jsou všichni stejní. Je to tak. Uvidíme. Mají... Někteří esubáci mají nákup a někteří deko. Mají tedy... Nemají tedy všichni stejnou situaci peněžní. Uvidíme. Ani se asi budou zkusit naběhnout na AVPčko. A vystřílet si na něj v braně. Venekryl zatím ve dvou. Je tam Jalu s automatem a také Robutek s Rubipem. Jalu krásně vyndal Adrida, ale bohužel už se mu to též nepodařilo zopakovat na Kločkovi. A Pusyhead mezi tím vyběhl vrchní, ale tam se na něj počká bordel. Ale stejně tak si Robutek poradil s Kločkem, který vyběhl venek a snažil se dobít vrchní přes hlavák. A máme... Tak, my se omlouváme, jsme zpátky a měli jsme tady nějaký dotaz z Playzone týmu, takže jsme nemohli mluvit. Určitě potřebujete vědět, psal jsem do novinky s coveragem ohledně změněného systému, kdy se mělo původně první ze skupiny měli jít automaticky do finále, ale systém je pozměněn tak, že do finále půjdou i hned první dva a třetí se čtvrtým se utkají tedy o třetí místo. Je to z důvodu nedostatku času, který nás tu trápí už od rána, kdy se opakovaně kazili počítače. Když se vrátíme zpátky do hry, tak Extatus vedou 6-1. Momentálně jsou v situaci 5-2, kdy se je bomba na rampě. Mají Visp s Pussyheadem, vypadá to, že přes rádio se vrátí a možná vyběhnou horní. Tam možná na ně čekají dva hráči a bordel se zatím kryje pod žebřík, takže to mají docela dobře pokryté. Mají to dobře pokryté, uvidíme, jestli se jim povedou nějaké dobré flashe. Je tam zavrzačka, mají prakticky byla Arcka, která je teďka v šachtách. A vypadá to, že Alvaro už si všiml Vyspa, který probíhal putkou. Pusyhead ho nabude savovat, uvidíme. Má půl minuty. A vypadá to, že se asi spíš bude snažit dorvat nějaký gun, protože je docela dobře sevřený a... Pokud uvidíme opravdu pěknou individuální hru, nakonec ne. Docela jsem doufal, že Pusy to trošku nahecuje a nějakou hlavu ještě dá, ale bohužel se mu to nepovedlo. Zabil ho spoza šachty Lavor. Suba tedy prohrávají 1-7. Sice to vypadá jako debakl, ale jak mnozí ví, tak The New GC té mapa. Nevím jak v 1-6, ale v Sourcovi to tak je. Je to stejně. Takže... Tím je flashovaný horní od Hopse. Ale každopádně to... Nevím, jestli flashe byly špatné, nebo jestli vyběhly nějak divně, ale... Nepodařilo se jim nikoho urvat. Esubáku. Pokud se nepojde to tak, Esubo má znova eko. Esubo má eko, ale zkoušeli aspoň pro plant. Nebo deko mají někteří. A Klockovi se nějakým způsobem povedlo... Zřejmě píchnul šachtama. Uvidíme. Urval AVP, ale má 12 jenom. Vipu se zřejmě nestihne ani dostat, tohle by stejně ani nesejvil, protože má dost času. Vidíme, jestli urve. Měl šanci urvat Jalua, ale nepodařilo se. Uvidíme nákup, dokonce tu vidíme i Vipo. Vipo podání Adrida. Uvidíme, jestli opět půjde na žlutou. Vypadá to tak. Uvidíme, jestli se poučil a zkusí si dát trochu bacha. Díváme se na Robutka z druhého pohledu. A vypadá to, že už to tentokrát nečeká. I když. Uvidíme, kdo bude rychlejší. Nakonec jo, Robutek si to žlutou kryje. Tak on je totiž hop na střeše, takže už ho to asi napadlo, když to děruje.
Kde? Adrit. Adrit stál na žluté. Vyčkává zřejmě na Robutkovou chybu. Velice pomalu na to jde. A Robutek se mezi tím přesunul. A už nekouká na žlutou, protože Adrit tam z začátku chvilku čekal. Přijde mi, že je někde na horním podle radaru. No, je na horním za dvojkou, za šachtou. Uvidíme, co půjde ve subáci. Vypadá to pomalu na rampu, kde už zatím stojí tři hráči a nyní přichází bomba. Půjdou tedy dolů. Dolní opět kryje Enda, jako minule, společně s Robutkem, který ze šachty urval frak na Pusyhedovi. Mohl by tady mít hodně nebezpečnou pozici, protože Suba se vůbec nevšimla, zabíjí Vyspa, dokonce Kloška dozad, ale nakonec se s ním vypořádal Hobbs. Hobbs tedy posílá Subu do situace 2 proti 3, kdy mají bombu na plentu. A určitě budou mít teďka extatus docela těžkou pozici v dobývání, zvlášť pokud nemají nějaký flashe. Adri teď se dostal do exitu, hodně krásně, ale zřejmě si ho všimli. Uvidíme. Ano, Jalu. Ale krásnou hlavou Jalu posílá, jak status už do vedení 9-1. Teď tedy vypadá to od Esuby na nějaké eko. Vidíme, jestli opět bude flashované. Ale ne, Esuba jde na slabší nákup, nemá ani snipu. Už uvidíme možná jakou rushovanou rampu nebo horní. Neviděl jsem spawn. Ano, je to horní. Vypadá to, že to jdou bez flashu a normálně projdou šachtou až oni na to flashovali, ale první si samozřejmě píchnul. Ale Extatus dobře vidí, že bomba je dole a už tam pomalu budou stahovat. Pomalu budou stahovat, po cestě něco postřílí, což díky tomu, že situace 5v3. Což opět pro Esubu velice špatné. A Vis, poslední hráč Vis na horním a Jalu si na ně krásně počkal. Vis vyhl se tedy tak na první místo tabulky. Že by teď jako? Tak zatím vypadá, že Esuba se moc nechytá. Esuba poslední dobou nehraje nic moc. Jak na online, tak na offlineu. Uvidíme, jestli přijdou třeba nějaké změny v sestavě. Každopádně na LAN finále se snažili potrénovat, co jsem slyšel. Uvidíme, jestli jim to bude platné a urvou aspoň nějaké, aspoň bednu snad se dostanou. No. To by bylo asi hodně velké zklamání, kdyby skončili čtvrtí. Se přesuneme zpátky ke hře. Tak tři hráči Esuby čekají před dveřma. Hobbs to flashuje ze střechy, klasicky. Esuba dělá, dostal se z toho. Znova se rozhodla Esuba projít na spodní, kde se klockovi jde pěknou hlavou, povedlo urvat Endu, který stahoval z rampy dolů. Esuba je tedy podlohodobě v situaci 5v4, kterou v zápětí vyrovnává Robutek. Teď by to mohla Esuba zvládnout. Má krásně rozjetou situaci. 5v3, nebo 4v2, omlouvám se. Mají dobitý dolní plant. Ano, je to tam, Esuba uhrává svůj druhý bod a snižuje tedy na 2-10. Vidíme spawn. To vypadá opět, bych si tipl, že Adrit zkusí opět žlutou. Uvidíme, jestli za CT Extatus se pokusí o nějakou něco speciálního, no, si pokryjou své defaulty. Jdou na blízko tentokrát dva na rampu, kam nechodí každé kolo. Adritovi se zřejmě moc nedaří dneska. Tak ono to není zrovna, nepatří k jednodušším věcím, takže. Ale je tam za automatem, což mě samotného překvapilo, že jsem si nevšiml, že nemá Artsku. Každopádně to vypadá, že. Já myslím, kde je bomba? Že se Suba snaží nějaký fake, protože většina hráčů je na rampě, zatímco Hobbs flashuje horní. Adrit je venku a Hobbs flashuje horní, takže bude pravděpodobně s Adritem navrch. Uvidíme, jak budou exitu zmatení. Ale Suba to pěkně vymyslel, dobře se to vyflashovali a docela zaskočil Lavora, který vlastně nevěděl vůbec, kam se má otočit, měli ho ze třech stran. A Wisp hodil dolů bombu, takže už za chvilku uvidíme plen, tam máme situaci 4v2. Kdy Robutek je v laváku a Bordel bude stávat ze šachty. Zkusil pod flashem urovat někoho, ale Adrit si na ně krásně počkal. A Hobbs svým fragem tedy posouvá Esubu na stav 3-10. Esuba se podařili dvě kola dobře. Vidíme, jestli ještě se jim podaří další dvě. Že myslím si, že kdyby teď uhráli ještě jedno, že by nemuseli mít nákup Extatus. Je to docela možné, já věřím tomu, že pokud bude nakonec skvěl 10-5, tak to Esuba ještě dokáže otočit. Uvidíme. Opět máme vypadá taktiku, to, kdy budou chtít si píchnout. Vypadá to na stejnou taktiku jako před chvíli, kdy tu na blízko Jalu, nahitoval všechny, co píchli. U toho máme dolní plat, uvidíme, jestli Kloček opět někoho urve. Bohužel se mu tentokrát nepovedlo sundat hráče stahující z rampy, který si s ním naprosto snadno poradili a já opět čekal na stahujícího hráče.
který se snažil spozavrat za člověka, byl to Hobbs, ale ten pěknou hlavou si poradil s Jalouem. Pěknou hlavou, ale zároveň to byl Jalouk trošku fail. To jste mohli vidět. Ale pusy. Pusy head 1v2. Poslal do věčných lovišť Endu. Uvidíme, jestli naleze Bordelovi do krosu. Bordel bohužel má Artsku, což pro něj pravděpodobně bude dost velkou nevýhodou, ale nakonec mu já jsem si myslel právě opak, protože z takového místa Artskou, když si zamíříš na dobré místo a ne na druhou stranu. A zevně šlo hodně o čas, protože kluci... Můžeme slyšet, nevím, jestli to slyšíte vy, ale nejspíše ne. Každopádně kluci řvali a vypadalo to, že to bylo hodně těsný defus. Ale upřímně čeho jsem čekal, že pusy se nakonec rozhodne z druhé strany. A Bordel si celou dobu mířil přesně na stranu, kam nakonec vylezl a tím prakticky zajistil 11-3 pro Extatus. Vidíme. Opět horní od osoby. Nevím, jestli všichni, ale někteří hráči mají deko. Jalu 1 HP, se mu podařil zabít kločka, ale v zápětí umírá. Vyzběh situaci 1v2, kdy vyndal Endu a má proti sobě robůtka, který má Vipo. Ten bude mít ale docela nepříjemnou pozici, protože je sweepem, takže nemá gana. Ale má 5 HP navíc, takže... Za vrtačky, s 5 HPčka má haček granát, který tak, velmi pěkně hodil pod Vyspovi nohy. Robůtek, to musíme uznat. Prakticky na milimetr přesné hečko. Vysp si pro něj chtěl doběhnout, protože viděl, že má malo HP, ale to se mu nepovedlo, protože přesně vyletěl, jak raketa do vzduchu. A tím se skoro přesouvá na 12-3. Po polovině zápasu. Jelikož nemáme čas, tak začínáme hned druhou půlku. Týmy vůbec nemají čas na to se nějakým způsobem dohodnout, protože hodně spěcháme, snažíme se dělat co nejvíc, aby se stihlo ještě vlastně jeden streamovaný zápas, aby se stihl celý turnaj dohrát zde, sice mírně zkráceném pavouku, ale tady, aby se nemusel dohrávat na online jako předposlední mezijarnový turnaj. Extatus si pro první kolo vybírá default. S tím, že Jalu je na střeše, možná bude flashovat. Uvidíme, zatím kryje venek. Každopádně můžeme docela dobře počítat s tím, že pokud se sobě nepovede vyhrát tyhle pistolky, tak to pro ně bude hodně těžké. S dost velkou možností bude znamenat GG, protože... Určitě, ale kloček posílá SUB do výhody. Uvidíme, jak se s tím poperou. Máme s tím 4. Kolik má HP kloček? Kloček má pouze 30 HP, tak uvidíme. Jestli si ještě s někým poradí. Ano, jak jsem říkal, Jalu flashuje. Hečko je horní, ale Lavorovi, neboli Xerovi, se podařilo píchnout. Ten ale dostává nějaký kloček, jak jsem říkal. Ten ale se bohužel tomu se nepovedlo dozaturovat právě Xera, kterému zbyl pouhé 7 HP, takže se bude snažit pravděpodobně spíš trošku trikovat, ale umírá od Hobbsového granátu a Hobbs dobře ví, že za dveřma byla další. A bomba je defuznutá, toho jsme si ani nevšimli. Vlastně já smoke se rozhodla pro full defuz a... Smoke defuz od Adrida zřejmě. Já určitě je to Adrid. Každopádně měla to SUBO pěkně pokryté, dost... Soma klasicky Famasy a MP5ky, uvidíme, jak do ní naběhnou. Do ní naběhnou extatusáci, jestli opět bude nějaké flashované horní, jelikož Jalu nebo robůtek je opět na střeše, dokonce oba. Tak ale to bude jenom nějaký fake, něco na zadná nějaký fake právě, zatím. Právě dobrozoček teda do dveří a budou se pravděpodobně snažit přejít na venek. Přejít na venek, kterým nikdo nekryje na blízko. Vysp ho má s MP5-kou ze zadu hangáru. A vypadá to, že právě Vysp se teďka potká se třemi hráči Extatus a uvidíme, jak si s nimi poradí. Zbyt si full out Vyspa. Harobutek se snažil urvat a... Krásně ho vyběhli, dali to nejlíp, jak mohli. Vysp tedy ukořistil pouze jednoho hráče. Extatus tedy mají dobitý venek. S tím, že Xerou urval ještě Adrida. A vypadá to, že se budou vyhazovat na cat. Uvidíme, co s tím udělá Pussy Head. Ale ten to asi čeká, protože pravděpodobně slyšel kroky. Asi čeká, protože oni, jako první jsem to vlastně viděl dělat SUBu v Česku. Takže mě to napadlo hned. Oba dva hráči Extatus, tedy Enda a Jalu, přes podvelký se dostali ven. Prochází si dolní plant a uvidíme, jak si s nimi poradí Hobbs, který kryje dolní, zatímco Pussy Head horní. A dole si Hobbs poradil s Jalem právě,
A Enda tak je sám proti dvěma, pokud se nepletu? Sám proti jednomu, pouze Pussyhead, který má Famase proti jemu. Nehejtnul Endu, i když se o to pokusil. Nevím, jestli moc nábojů nemá. Znači možná doplatí a Enda... Enda posílá Extatus... Kolikátý, že to byl bod? 13-4, pokud se nepletu, je to pro Extatus. 13-4. Což... 13-4, teď Esuba bude mít... Eko. Esuba je donucená jít do Eka. Uvidíme, jestli něco vyběhnou. Což pro ně... Ano, v pěti rampa. Nejspíš bude znamenat 14-3 a budou se muset snažit otočit prakticky celý zápas. Protože prohrát proti velice důležité kolo pro Extatus. Uvidíme, kolik kol se jim podaří ukořistit. Robutek odhalil, že několik hráčů je na rampě, ale Adridův a Hopsův Deagle teďka urval 3 fragy. A Suba tedy má výhodu jednoho hráče, s tím, že má 2 zbraně, pokud se nemýlim. Myslím, že pouze jedno, protože Hops. Ale Hops pěknou hlavou. Hops s Adridem krásně vyhráli tohle kolo svým dekem. Adrid snad ještě z žebříku sundal posledního hráče status. Vrací tedy stránku a oplácí status deko, ale momentálně každé vyhrané deko je pro status lepší. To jsou teroristé. Vidím. Takže máme tu tedy Echo od status Což není překvapení. Píchli, uvidíme, jestli plentnou. Robutek se tam nedostal, blokli ho dokonce vlastní spoluhráči, jestli jsem viděl dobře. Ale Hopsuš jim skáče dozad a pravděpodobně se vůbec nepovede ani plant. Ale pěknou hlavou Bordel. Bordel má 35 HP. Vysp si ho zřejmě pohlídá společně s dalšími spoluhráči. Bordel si ještě čeká na další hráče. Se mu podaří ukořistit a... Moc pěkná hlava. Uvidíme si Adrid si s ním poradil. Vidím. Vypadá to, že... to teda na nákupy, teďka bych to viděl. Extatus je v něm má dost pěkný den na Deagle, už jsem to viděl několikrát, když jsem za ním stál. A to nejenom Bordel, vlastně všichni hráči. Je to tak, ty jedničky tam padaly, ty jo. A teď na Marcku, uvidíme si Wisp. Ano, Wisp je Vipo. Což se vlastně s Adridem střídají u Esuby, často. Přesně jsou to dva, jedni z nejlepších sniperů republiky. A mít dva takové snipery v týmu, to je opravdu luxus. Mají opravdu, jsou asi jediní, kdo mají dva špičkové snipery v týmu. Až na vlastně, co tu jsou, Necrorizers, kterým hostnul vlastně Guardian. S PHPkem, což jsou velice dva kvalitní sweeperi. Zpátky zápasu, Extatus vybili horní, kde si Esubáci postupně poradili dokonce už se 4 hráči. A Robutek je tedy sám proti 3 Esubákům. Má pouze půlku HP, s tím se mu nepodařilo nikoho zabít a Kloček posílá Esubu do vení 4-1 ve druhé straně. Stranu tedy máme 13-7 pro Extatus. Celkové skóre. Tak uvidíme, zatím to Esuba zjevně obrací. Tak když to tak vememe, tak Esuba taky uhrála svoje body až na konci strany, takže uvidíme, co předvedou Extatus. Máme ekovaný rush z rampy, kde je připravený Pussyhead s Kločkem. S Kločkem, který si... Je to tak, ten který si... pofulil 4 a vyběhne si pro pátého. Který bude Bordel a bude určitě chtít utíkat, aby si Kloček nepojistoval. Tak. A Kloček krásně ukázal, jak se má ničit Echo. Echo Bash. Je tu tedy druhý, pokud se nemýlím, nákup statusu. Což zřejmě nebude žádný rush. Jenom nějaké pomalé vytáhnutí, pokusit se urovat některého z hráčů Esuby. Celý tá dost granátu, takže to vypadá, že něco nakonec rozběhnou. Vidíme pokus o smoky Extatus, které se moc nepovedly, ani jeden. Co způsobilo, že Hops zřejmě viděl to, co původně neměl vidět. Tak si poradil postupně se 3 hráči. Opět tu tedy máme situaci jeden proti X hráčům, který je momentálně Jalu. Bývalý hráč Call of Duty 4. Který byli v této hře jeden z nejlepších sniperů republiky. A já si myslím, že on už tady moc neudělá, protože kluci za sobě ho mají doložně do kříže. Mají to pěkně pokryté, bomba není na plentu, to je sice pravda, ale oba plenty mají Esubáci pokryté. Všechny bomba cesty. Bomba každopádně někde leží, pokud se nepletu. Leží v Unimu. Leží v Unimě. No.
Hobbs proděroval Jaluho, který měl pouhé 3 HP. Stav tedy již máme 13-9, přesně tak. Je tu. Já jsem docela zvědavý, co nakonec Extatus vymyslí. Protože... Co Extatus vymyslí, protože Esuba teďka uhrála 3 nebo 4 body za sebou. Pro Extatus by bylo co nejlepší přerušit tuhle sérii co nejdřív. O co se snaží na rampě, kde Kleček opět ale... ukořistil dokonce 3 hráče, ale tentokrát proti nákupu. Tentokrát to nebyl jako bež, tentokrát to bylo dost čistý, bylo to pěkný, ale nakonec se Extatusu povedlo stav mírně otočit, je to 3-2, pokud se nepotu pro Esubu, ale Wisp si pěkně počkal na Xera, který se snažil vytáhnout, a posledním hráčem Extatus je Bordel. Uvidíme. Pro Wispa by si, dle mého názoru, mohl dojít. Uvidíme, jestli ho nepodařilo. A on se zasekl se tam. A... Zkusil proskočit Wispovi Avo a pak ho zabila Drit ze žebříku. Stav za druhou stranu, že tedy 7-1. 7-1 pro Esubu. A což se nám to, jak si opakuje přesně první strana, taky to bylo 7-1, pokud se nebatu. A taky se Esubákům podařilo ukořistit jeden bod ve třetím nebo čtvrtém kole, myslím v prvním nákupu, jestli se nemýlím. Je to tak, zatím se tak nějak opakuje, uvidíme, ale jestli se Esubě povede to celé dotáhnout do šťastného konce. Podíváme se opět na Kločka, kterému u rampu a... Kloček pokračuje ve své jízdě, kdy opět na rampě zabíjí, tentokrát granátem. Kloček akorát zdraví Xera, který vyložím vyletěl. U dveří máme bombu. Vidíme, jestli Enda půjde pro pich přes fleše. Je to tak. Dostal se do šachty, kde už několikáté kolo po sobě čekal Hobbs. Ne Wisp, jak jsem chtěl původně říct. A plentuje tedy, ale Smoke se mu nestihl rozprostřít. Kloček ho tedy zabíjí. Což ho stálo život, kterého pomstil Bordel. A uvidíme, Robůtek posílá do situace 2-2. Jsem docela zvědavý na Jelova, protože ten se bude snažit jít dozad. Ale Vyspuš se dole poradil s Robůtkem, což pro Jelova bude znamenat dost těžkou situaci. A je dost možné, že se ani nedostane na spodní plant. Ale vypadá to, že o něm Subáci vůbec neví. Nebudou tušit exit nebo něco takového, jak tam už vyzmíří, protože nemají kryty ani venek, ani horní. Oba hráči si tak nějak kryjí ten spodek, vůbec netuší, kde Jalu může být. No, Jalu... A ten se ale nakonec rozhodne asi savenout, protože... Nemají dobrou zřejmě situaci, Extatus. Vidíme, jestli Jalu si nechá zbraň. Nebo jí dropne někomu jinému. Je to tak, já to spawnu. Jestli dokoupí Extatus, nebo Jalu bude sám domů mít nákup. Těžko říct, pokud není žádný nějaký velký rozdíl mezi money systémem v 1.6 a Sorsu, tak by měli mít docela dost peněz, Extatus. Necháme se překvapit, co na nás svěřenci Barneyho předvedou. Jalu tedy se zbraní, uvidíme co další. Ano, je to tak. Na nějaké díly. Dokupují díly, což je velice logické, když má jedno AKčko. Uvidíme, jestli Jalu se vyhoupne z posledního místa tabulky. Každopádně to kluci budou muset jít hodně přes to AKčko, aby se snažili urvat další geny. Jsem zvědavý, jestli ještě půjdou horní, dlouho už ho nešli, buď šli právě rampu Kločkovi, který tam několikrát je zničil doslova. Nebo Kloček šli... má den, takže si myslím, že by na ní měli přestat běhat. Má den stejně jako Hobbs, kteří společně se stejným skóre vedou tabulku. Ano, opět vidíme stejnou taktiku. Jeden z hráčů se pokusil dostat... Tentokrát je lépe na vrchním, pokud se nepletu. Opět je to na vrchním, tam plentuju si poprvé, jestli se nemýlím. Nevšiml jsem si zatím, myslím si, že jo. Ale. Enda sice urval dýglem pusy, hedá, ale... Hlavně se pro tebe zase říkal, Enda zase pěknou hlavu si poradil s hráčem na ketu. Tomu ale bohužel nestačilo, ale každopádně feku je plen dobrý. Feku, no tak měli deko, nevím jestli k tomu měli nějaké vesty, či podobné prostředky. Těžko říct, nevšiml jsem si. Zřejmě ne, protože mají nákup. Překvapuje mě, že to hrajou za teroristy zatím bez VIP, což ale... vyvrací momentálně Robůtek, který zřejmě půjde ustřelit Kločka na rampu nebo. Ne, mýlím se, zkusí urvat venku přes dveře. Tam se mám kvůli, tam povedlo, tak se bude koukat na rampu, tam ale leží Smoke, takže... Subáci to hrajou pouze na jedno vipo, které mají venku. Tudíž všechno smoukují. Vypadá, že Extatus se rozhodnou rozběhnout rampu, kam se snaží jen tak Robůtek vystřelit, aby tam zabil Klocka, který na docela podobné pozici docela častokrát stojí.
Bohužel nesel tam Rouček a Dextatus, mu pošlou nějaký prefire. Kloček se rozhodl tentokrát utéct, zbylo mu, kolik mu zbylo, 40 HP. Ale zatím je to stále oba týmy mají plné stavy. A vypadá to, že Dextatus zase stáhli zpátky. Jalu opět po několika, teď ho vidíme flashovat horní. A Dead proti flashuje, ale Bordel stihl ho zabít dřív než flash bouchl vůbec. Jalu druhým fragem na horním plentu. Plentu horní dobíjí. Sůbe to bude hodně těžké, protože horní se ne zrovna extra dobře dobíjí, ale Kloček sice jednoho extra tusáka zabil. A za pětí byl zabit endou. Wisp safe, že by? No, uvidíme. Pusy Urval, frag druhý frag Urval. Ale bohužel se Wisp, tyjo. Wisp, škoda, že ho nezabil, tohle mohla být velká šance. Tak. Jitl ho dýglem pouze na 60. Bylo to asi bude hodně safe toto. To vypadá na nebude hodně milimetry, ale uvidíme. Ne, nemají čas. Hezky. A Esuba krásně otočila prohrané kolo v podstatě, kdy byly 3 proti 5. Krásná individuální práce od Pussyheada. Tím se nám srovnává skore. Pussyhead vyndal 3 nebo 4, nevím teďka jistě. Pussyhead vyndal 4, tak 3. 3 vyndal, no. 3. No, vyspěl jednou kloček, výjimečně. Ale už jsem si myslel, že potom misu vyspa, že už to Esuba vzdá, protože se jim docela dobře schovali, ale nakonec se Pusimo povedlo to kolo ukončit. Esuba tedy má 13 bodů. Stejně jako Extatus, pokud se nemýlim. Je to tak. Opět máme horní, které už po několikáté se podařilo plentnout Extatus. 23v3. Wisp, nevím, jestli není ve formě, ale každopádně zemi zachraňují jeho spoluhráči, bohužel se mu nepovedlo zabít jednoho hráče na plentu, tam už ale vyběhl Adrit. Jalu opět stejně jako minulé kolo, i poslední z Extatus, proti vícenásobné přesile. Pus je defuzuje a bez šance. Tak, ale řekl bych, že to bylo ani ho nehytl Pussyhead, ale je to tak, ale býval, kdyby mířil jenom o kousek vedle, to byla jedna šestka, možná ho zabije, no. To já se netvrdím, ale bylo to asi mířil jenom těsně vedle. Vidíme, myslím, Bordel opět má spawn, ale rozhodl se nepíchnout. Nejsem si jistý, jestli se jenom vrátil, aby hodil flash, nebo jestli něco dokupoval. Nevím, možná se akorát nedomluvili v taktice, že chtěli původně propih a Bordel to trošku nevychytal. Vysp si na něj počkal na VTčkovi a otevřel kolo. Vysp mu dal nohu, ale dal nakonec mu nohu. Jo. Nakonec se mu povedlo i zabít robotka, který se snažil projít do hlaváku a poslední je opět ten, ale tomu se ale bohužel nepovedlo nic udělat, měl tam prakticky nevýchodnou situaci. Tak musíme zase zpátky, kluku jsme zase museli řešit technické problémy. SUB tedy má 15 bodů, tudíž se možná rozloučíme na chvíli. Uvidíme, jestli Extatus potřebují 2 body na remízu. Pokud se nemýlím, tak pokud zápas končí remízou, nevím, jak se hraje druhý zápas. By možná chtělo někoho poprosit, aby nám to zjistil. A myslím, že se to za chvilku dozvíme. Je to zatím situace 3v2. SUB zatím má celkem pěknou pozici, ale Extra už plentuje dole. Nejsem si jistý, kde má svého spoluhráče, toho má za šachtou. Uvidíme, jak si ho překvapí Wisp. Jestli ho překvapí Wisp, který jde z exitu. A kluci jde z druhé strany z rampy, ale uvidíme. Ještě se mu povedlo nějakým způsobem Xero, jestli přestříhat. Ale Kloček opět rozhodnul kolo. Už snad čtvrté, za ty jejich CTčka a tím musíme uznat, že Kloček tuhle stranu, nechci říct vyhrál, ale určitě tam přispěl, vyhrál asi tři, sám vyhrál asi tři kola. Určitě přispěl největší měrou k tomu, že Suba poráží tedy Extatus poměrem 16-13. Suba si tedy zajišťuje druhé místo a bude hrát podle skóre, co zjistíme, hrát buď z Extatus nebo z Necrorizers. A my každopádně teďka si dáme 5 minutek pauzu. A vrátíme se opět na finále, kde by se měli utkat Sensitive a vítěz tohoto zápasu Esuba Intel.
semifinále Playzone League.